Dobrý, nekrenkuj. 50, ok. Dobrý, jde dolů. Aha, aha, jde do boxu. Dobrý. Buď to mě, já se fadím. Dobrý, já chillu asi. Dobrý, já chillu. Dobrý, překuj tě. Net. Tak. Jsem na to úplně sral. To byla nestačí výuka. Kolik máš jenom na to kutu? No dobrý, už máš kostičky, čus. Už máš? Co to jako je, dejme ty k***. Max Leeling. Aha, ty můžeš mít max pada, nebo? Frixy. Co? Co jsi napsal, fraka? Jaká práce? Kde seš? Aha, sportuješ. Jaj. Šampes to ne, ruce kurva. Já jsem dneska zazněl ruce, jak byl mrtvý, ale ono to nejde vyfotit. Ono to ten foťák vždycky úplně, jakoby vyspestří ty barvy. Jak to natoč? To prostě, no ale... Ty k***a tupej. To je prostě vidět jenom IRL, pet on me. No. Chci. Musíš něco jíst a pít? Já si jíst něco, ty kokota. Nice. Dostali kounu, ale nestaví mi. On mi dal bombu, jako k***a, budu dát. Tady do boxu. Rick! Sanchez! Sanchez! Jedno, mám jedno. Dobrý, žiju. Ten Sanchez je úplně mimo. Co dělá? Ani jsou další tak zvedat, jsem další tak zvedat rozbo, on je další tak zvedat. Já jsem další tak zvedat kamerem už ani aimit a s mrzýma rukama. Ho, tady se nedá stavět, ho. Utíkej. 90? Počkej, jdi do boxu s náma. Dobrý, do boxu, dobrý, do boxu. Stop! Ne, to je š... Za 100. Má jedno u mě. Že? Mě dá. Mám 5, pojď, pojď. Já. Co jsem to? A mám flopa. Flopa. U mě, cipci. Vůbec nic se zakempení. Přímo v ní. Počkej, rozjeb to, rozjeb to. Na. Počkej. Chytnout, p***o! Ti jsou úplně mimo. Do full box, do boxu, kvůli. Mě nejdu náboje, zrovna jsem vyskočit. Točím teď! Co? Jaký prefer dostal, ty k***o, nebudu nic dělat. No to je budu asi vaše. Nature prefer. U mě ty psi. Jdu na ně. Proč tak potíte, kidi? Jokej! Kde je, ty stavíš, k***a? Ne, he, ho, ho, jokej! Dobrý. Je dead, k***a, to šílí, z***a. Já chci ten loot. Special! Ty special. A, on je v zóně, tak jemu, on je na kreku, on je na kreku. JB. Je na hit. Nehně refresh, trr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 r
tolko bytou na friend.
Ok, pak. Dám speciální nabídku tobě. Na 4-2 sába, přijám se tě. No to ne. Dneska tier 2 sub stojí 6 euro teď. Jo. U mě. Jo. Vidím. On se dalo. Na hit, ryba. Co se k***a? Druhej na hit, nevím, je na hit. Na hit! Nemůžu ani editovat, já mám zmrzlé ruce, že... Tak jo. Byl jsi bez ve škole, ty k***a? Já jsem ve škole. Plastic pack. Ty jsi až takto skeleton, ne? Jdeme do samozřejmě, pane. To je pták! To kde? Auk dropnul. Havran. Kde? Spar. Havra spar. Jdi můj mít. Padáš. Ježiš, kde je ten lásaš na sefa? Nevím, každopádně killčak! Však máme stejně. Ne, mám 10. Až mimo ze 16. Nevím. Každopádně i ring check, no. Každopádně who asked. Plus reča. Plus cringe. Daj mapu. Aha. Do propet, já ho nabejtím na drop. Ježiš, kámo, kde je, tak kde něčo. A, to jsi blbý? Jo. Super mlha, nice, vidím to hodně. Kámo, ale všechno mlho měli odstranit, Saren. Co tady dělá? Já, no. To si nahráme arena, I guess. Stihnu to? Kdyby nevolkoval jak tak možná jo. Je mi taky. Daj mě to, no. Čau, Doxy. Tak já jsem tu včera druhou mapu dohrál za 3 hodiny 50, chápeš? No. Bylo letě. Že co? Bylo letě to? No, to má docela easy. Takže ten konec mě bavil. To bylo fun, ta voda a ta věž. Můžeš v konci někam spadnout úplně dolů, nebo ne? Ne. Jo i ne. Ne, nemůžeš. Na 60% max. A jak je nuda? Nice frgo, tak před ta čtvrtá je tak 10x těžší a další. Ještě mi zbývá třetí, vole, to bude tak 20 hodin minimálně, si myslím. A možná to posmurfím. Neodhealuje, doufám. Ono se dá někde odhealovat. Já jsem někde viděl, že někdo v nějakých proskrmech outhealoval. Jestli outhealuje v arenách na 0 bodech, tak to... Tak já fragal. Až někde bude kámo asi. Nevím. A nevím kámo. Skybase, kam jak můžu napsat Skybase, jsem se tam 10 sekund se podíval. Kámo, dobrý frago, ty k***ele. Kde je? Už vím, no, to je v tom, a to je v zóně. Je no. Já dám pět sem nahoru. Já už vím, kde bude kamo. To musí být někde u lazy, vole. O mě! On tam fakt je taky. O můj bože. Ale já jsem to křáku třeba střelil tak 20x do p***y.